vyhnilým se dají najít larvy. Takže opravdu v nouzi. Takhle rozebírat a hledat. Takže proteiny. Zatím jsem našel dva takovýhle malý červíky. Tady je další. Les ven. No, vím, že se ti nechce. Tady jeden. Tady vidím další. A ještě jeden tady dle. Během pár minut jsem si jich trošku nazbíral. No, tak jdu posvačit. Chloupou. Teď si dám toho velkýho. Takže v nouzi se tohle dá sníst. Proteiny. Člověk živý. Chuť nic moc. A sníst se to dá. Ale jdi ty. Pojď sem. Budeš snědanej. No a poslední chudáček. No, jedl jsem lepší věci teda. Ale je dobrý se toho neštítit a sníst to.